s tebou hrát tu hru, kterou jsem s tebou chtěl hrát. Jasný, ale já chtěl jako dělat věci, ne stavět, takže hej. Jako děláme věci. No ale teď jdeme stavět jenom, to mě nebaví. Tak můžeš klidně explorovat. Máš jenom 2 hoďky, to přežiješ. Continue. Let's go. Let's go. Ryzu jsem teďka docela farmil. Mám už nový set. Nafarmil jsem si Malzena. A koloty mám od Shagari. Nice. A cítím se docela OP. Ale jsem si jistý, že hnedka jak pojeme na jak se jmenuje? Gazmargios? Gazmargos? Jak padly jako mouchy. Co padlo jak mouchy? Hej, kokoti. Oh. Okay, já jsem mutnu na Discordu, no, odejdem. Hej, taky. No, jsem mutnu. OK. OK. Ejo! Jo, OK, tak jdem domů. Dobře. Jo, už tady vidím další kokoty. Wow, to je sop. Kde jsem nechal tu? Tak někde tady. Někde... Ty... Já všechny pokára. Jo, tamhle. Get in! Jeď! Jeď! Kolik tam je tady nějaká muška, dopič. Teď se na mouchy. Koukej kam jdeš. Wow! Na A. Tady jich je tyhle těch kokotů. Ale no tak. Vezmu ten jeden otazník, co máme ještě před náma. Už to po cestě. OK. Oh, já umírám hlady, hold up. Jo, same. Mně sere, jak musíš vystoupit, aby se spokojil do inventáře. Ej, to je na hovno. Bez nějaký šerád, jo. Hodně schněnýho masa. Rotten oyster, OK, jedu. Já žeru ještě, dobrý. Jeď. No, tady jezero. Který je zmrzlý nebo není? Vypadá to. Vypadá zmrzle. Vypadá zmrzle. Wow. To je cool. A zatím si pohrál, to je cool. Hej. Nechápu, jak tady můžeme chytat rádio, ale hej. Jo, helikoptéra. Slyším, ale nevidím. To bude vždycky u těch spotů, podle mě. Jo, to je možný. Jo. Stůjte! Okay, tak co tady máme?
Kde No, GPS lokátor? Pot už mám. Poznámka. OK. Brief Dimensional Switch. Silencer. O No, ne, to je nějaký kamo mezidimenzionální kokotiny. Co kurva? Hej. Mikina, let's go. Oh. Kde máš silencer? V druhém? Jo. Oh. Drony tady. What the fuck? Držím čuráka. 2 čuráci, pozor. Je- Má jako ten je nějaký velký. To je ten jejich nějaký ten šéfík, bacháni. Já. Jsem hungry. Naštěstí se nehejbe. Tak, mám silencer na pistoli. Oh. Tebe se nedokážu dostat. Já myslím, že nemůžu dovnitř. Boom, headshot. Můj armor, vy čuráci. Mám 2 zabitý. Nice. Má po ruce čurák. Jau, on mě trefuje skrz zeď. OK, uklidíme se zase. Wow, shit, wow. Boom, další mrtvej. Slajduje. Máš to velkýho? Nemáš. Snažím se. Ok, jeden headshot nestačí na něj. Oh, to je druhý. OK, mám prdeličený životy. Jedním hitem. OK, jdu mu dozad. Mamo? Jo? Vypadá to? Ale podle mě ten headshot mu dává velký damage. A není to one shot. Kažan. Hej. Čekaj, tady jsem někde viděl painkillery. Jo, ty byly ve stanu. Skin pouch. Buckshoty. Kurva, kde to bylo? Nebo to bylo v tam těch stanech? Já jsem tady jeden žral. To máme sharovaný nebo? Ne, každý zvlášť. A jedno. OK, jdeme do píče. Jo, píče. Jo, tady je hora. Pro mě to jak ve Skyrimu, možná to přejedem. Bohužel ty... Oh shit! Dobrý, je v cajku. Jo, ty vás zelek. Já taky, kámo. Já jsem čekal, že vyběhne do cesty, ty vole. Okay, tahle ta cesta by nás mohla zavíst domů. Já jdem, ten barák je daleko. Hej, je to velká mapa. Hej. Štěstí, že tady jsou aspoň ty auta a ty jednokolky. No, to udělali schválně podle mě, kvůli tomu, jak je to velký. Hej. A koukal jsem se na včerejší záznam. A ty jsem stavil něco na ten glider. Nechceš to dát spíš na tu watchtower? Ať to má ještě větší vantage point. Hej, to je pravda, to jsem mohl. To se jak nemáme želvy, ale aspoň tak. Wow, mimo! Dobrý. Jako těch je tady milion, takže Hej. to nevadíš, pár přejedeš. Už, jo, dobrý. Já už by mohlo být jaro, ne? Já hádám, že to je že ty sezony jsou vždycky 10 dnů. Hádám. Podle mě míň, protože když jsme začali, tak bylo léto. Jo. Pak byl podzim Jo. a už celý včerejší stream, že jo, byla zima. To je pravda, takže podle mě už to bude končit. Jo.
Jo, píče. Ten glider je kde vůbec? Když On jich tak, je abych několik si na do něj mapě. mohl skočit. Ok. Takže jako doslova, když se budeš koukat jakoby po těch ikonách žlutých, ne žlutých, bílejch, No, na mapě, tak ho najdeš jako kdekoliv. ok. Protože vidím nějakou ikonu fialovou u vody, to je hádám ta pistole. Kde? Jalová. A před náma je takovej vykouslej dolík ve vodě. A tam vidím uprostřed té vody fialovou ikonu. No ne, to je to říkali- GPS, to je jeden z těch kokotů. Z těch 3, co hledáme. Ah, Jak máme i u baráku, že jo, ten fialový. jo. To jsou GPSka toho našeho týmu. Ok. Tam jsme našli tu pistoli, no, to je pravda. Je to na raftu a je tam žralok. Ale párkrát jsme ho střelili, takže měl by být málo. To by byl cool head mount. Hej. Jo. Fuck. Jumpuj. Dobrý. Ne. Dobrý. Tak. Shit. Tak. Tak. Pak. Kámo, já ani nemůžu jíst, kámo, já tady mám připravený sandwich, kámo, já vůbec nežeru vžeři. A jsme tak. Nice. Já něco tady zkouším. Wow. Ne! Pomoc! Ok, to nic neudělalo. Můj milovaný Jeep. Kde jsme byli? Kaž. Není to tady otevřený. Není to bylo to, ani, takže nebyli. Cože to je MRI? A Baterka. to vše, ok. To je všechno. Já si rychle kousnu. Kousni si. Co to je? To je měření nějaký. Vidíš tady to? To je nastavení, to se používá, hej. Aby to přesně jako by změřilo, no to je jedno. Yes, s laserem. Vidím kokoty. Tak jedem do piče. Nás pronásledujou. Já si spíš myslím, že jsou všude. To je taky pravda. Oh. Fuck. Jeden. Jo, to je to červený dítě. Toho prejsticky one-shotnu. Do piče. Ty basily. Dva armory down. A! Něco mě zabilo, jsem down. Dostal jsem se zadu něčem. Okay. Dobrý, Žukuj. A k autu. A, jsem down. Jsem zase down. Fucking smíglové. Pojď. Oni kempí, kámo, podle mě. Je jich tady docela dost. To je mega stack. Já budu snažit se fightit, ty to zkus... To pičíček tady je. Ne. Dobrý, ne. Ani dva heavy hity nefungují.
Pak ještě ne? Jedem. Dobrý, dobrý. Jeď. Fakt, celý můj hano je v píči už. Já jsem taky úplně v prdeli teď. Jo, tamhle je cesta, jsem měl Taky. vzít tu. Wow! Cajk. Tady ta golfkarta, to je z oceli udělaná. Kámo, to je můj Jeep, ti říkám. Náš milovaný... Dobrý. Už jsem se lek. Náš Tady milovaný je cesta. Tak. Ok. Já miluju své vehikly. Jako hej, jako už je takový nestavený pravidlo, že v každý hře, kde auto bys měl řídit. Ano, V koobře. já jsem ten nejvíc funny řidič totiž. Content řidič. Ano. A už se Jo, teď blížíme. musíme vzít. Vymám, že tam je jezero. Čo skoro? Čo skoro tam bude. Proč bylíme tak daleko? Protože práčka chtěl postavit barák na té první planině, kterou viděl. Všichni jsme se jeď, shodli. jeď. Všichni jsme se shodli na té planině. Ano. Seriózně. Tlač. Dobrý. Já ztrácím baterku, potřebuji to dát někam na světlo. Hej no. Do piče. Tak, OK, čilec. je zmražený? Je to zmražený. Jo, easy. To je cool. Teď začne jaro, kámo, a rozteče to čumlato. Jo, to jsme tady, jo, už někde jsme. To je smíglu, ty vole. Zabo! Kámo! A čum na ty nohy. Ty dismembrnul. Jo, mě jeho tělo letělo. Ano, to se děje po každý, kámo, když je přejedu. Rychle. Kamo, to je skvělý, víš, jak kolikrát se mi to dělá, když a jim usekat všechny pařáty. A ono to Rádi funguje suši. jenom na tyhle ty opice, protože ty silný to docela i ustojí. To bych musel být hodně ok. rozjetý na ty normální. Takže Ono jak, smíglové když jsou nejseš dobrá rozjetý, forma na jídlo. tak to do nich jako No. naboříš, ale zastavíš se o ně. A jim to nedá zase takový damage. Jasný. Já vezmu to offroadem už přímo k nám. Jo. Nice. Wow! Tak, Nečekal jsem kotrmelec. to se děje furt, to je v pohodě. On je stavěný ten vozík na to. Kde je ta mohutná hacienda? A tady je krásně hodně světla, tady se mi nabije můj Jeep. Ano. On je na sluneční pohon totiž. Já jsem viděl tu střechu. OK, nice. Já doufám, že se to nabije. Napadlo mě, protože kdybychom dělali normální střechu, tak to bude stát 3 píče. Jo, počkej, ty chceš dělat nějakou střechu.
Nechci. Napadlo mě, že bychom mohli udělat kolem toho rádoby plot. No já bych to nechal takhle normálně. A máš tady díry, máš tady hodně děr. Ale já vím, to je protože ty střechy potřebují 5 planků a 2 Ano, lodi tím dělají 4. já vím, ale můžeš normálně potom vylízt nahoru a dodat je tam. Jo, to jo. Takže to dokončím. A chci mít taky hezký baráček. Takže já vás nechám explorovat, já to tady nějak zhezčím. Tak, počkej. Okej, kde to bylo? Nemáš krunýře teda? Nemám, já jsem nebyl vůbec u vody. Okay, co vůbec potřebuji ještě na ten svůj nábytek? Okej, takže... Jo, nějaký logy. Logy a pak akorát... Jo, nemáš lepky? Nějaký mám. Potřebuji 3. Máš to tam? Ok, Braško už to tady exploroval, protože ví přesně kam jít. Já jsem se koukal, ano. Uměte. Jo, nabíjí se to, nice. Ok. Já si, jde mi něco, jdu si na záchod, jo? Jo, jo. Ok, jsem back. Let's go. Okay. Už jenom 3 logy na střechu. Dám ti jeden. Poloviční. Let's go. A nejde to tam tam. dát do píči. Jo. Ale ty nemůžeš líst s těma. Jo, nemůžeš? A hotovo. Jo? Jo. Nejsou tam díry? Ne. OK. To píče. Někam dát? Chceš 6?
2000 styků. Já taky. Fakt. Kelvine, vrať se nám. No. Ryb Kevin. Kurva, ještě 2 styky a musím jít zabít nějaký kokoty, vole, jelenovitý. Tím autem to půjde, ne? Hej, ale já chci ulovit. OK. Tak já jdu pro další dřevo. To je zmrt. To nepáš styk, nebo co? To je plachta. Ne. To spadlo? Pane? Ano. Hele. První Hele. protidomorodecká past. Kopeš do toho doslova. Co to je? To je plynový... Bejvařič. Ty jsi mi zdemoloval! Ty jsi zaktivoval moji Blindek. bombu! Ty jsi do ní střelil! Ty jsi zaktivoval, pro tebe byla našlapná mina! Jak to byl To je kokot! Ty vole, to jsem neviděl ještě. Bro, bude... Neefektivno. Mám postel. Skvělá práce, já už ji mám taky dlouho. Kdy potřebuji dalších 6 kůží. Tak já jdu lovit kůže nějaký, OK? Běž na to, běž na to. To je za zvuk.
Jsem konemu jako snadno řekne, jo. To bychom se někde najít. Jo. Tak, můžu střílet. Všepu bych měl mít taky plno. Počkej. Pas. Teď co? Ok, není tady nic na zvířata. Uah. Teď to je super sunga. Hey you. Miluji ty tu songu. Ty poličky jsou cool. Hej. Já se jsem si udělal taky víc trošku. Ok. A solidně. Třeba víc kostí. To je zmrt utek. What the? Ještě co se tam dá dělat? What the fuck? Haha. Co to kurva je? Tehe? Jakou té? Potřebuju 33 velkých šutrů. No to bude... Jo, to se dá udělat. Ale to bych je musel najít v té zimě taky. Pod tím sněhem. Já myslím, že když sekerou vykopeš tady ty velký šutry na zemi, tak to taky funguje. Oni jdou? Tak to nevím. Kazuza. Mám tě.
Tady jsi. Tady jsem viděl ty šutry. Tamhle, já jsem už přijel. Ne, s tebou vlastně ne, ta. Although living on the beach might seem like a dream, you struggle like everyone else. These are my Jo, to je Virginie. Nechoď jen do baráku. Oh. Ty šmouly? Kony? Pomoc. Jsi pod útokem. Jsou uvnitř. Ano, jsou uvnitř, já jsem dead. Ty jsi dead? Ano, on mě tu tapnul. Kam? Já se nemůžu hejbat. Skrz tebe. Je po mně. A to píči. Hm. Je tam to ničej. Svině. OK, Kony. Wow! Píče. Já si jdu pro pití, hned jsem zpátky. OK. OK, jsem tady s pitím. Jo, Barveně sám ničili v tom baráku. já vím. Svině, pojď sem. Fuck you. Hajzlové Virginie, utíkej tady odsať, jinak umřeš. Jo, ty vole. OK, jedem domů. Ano. Pak se napiju. Já jim nakopu. Jo. Co tady? Nikoho nevidím. Barvej, zamíkej ty dveře teda. Hej, OK, jdu šlapovat. já taky. Kurva, kde je to tlačítko? Tady. Vy čuráci!
Kurva, mi blokují dveře. Můžu. No ne, je zamčeno, vole. Ty jsi zamknul, nice. Padni od těch dveří, bro. Pojďte. A jsem down. Jo. Ok, chillec. Ok, vytáhnu si luk na ně. My jsme se tradeli do píče. Ne, ok, znovu zrodit. Podržečko! Hej jo, Fuck me, bro. Jo. kamoži se neponaučej a už nás nezabijou. To už je finální bitva. Takhle nějak vypadal včera moje stavění. Oh, Já jsem taky to tě furt použil. zabíjeli, jo? Nebo... Ano. Já se směl dát to sušený maso. Jo, máš žáky? Beru, давай. Ostružiny. Díky. Jdeme. Jistý. Cajk, nebo je tady ještě někdo? Vypadá to v cajku. Nevím, do čeho tady bušili. Dobrý. Wow, ale tyhle ty klády jsou pěkné. Jo. Jo, hele, musím si vzít Porsche. Vezmi si Porsche. Protože do toho malého vozítku se nedají dávat velký šutry. Jo, tak počkej, já si tady vyházím. A vyměníme to, počkej. Ok, můžeš brát Porsche. Ty můžeš brát Škodovku. Wow. Wow. Vidím úplný hovno. Nice. To bude pejno si nahoru, ale do píči. Já se tam ani nevynesu. Jo, to se tam hodí. Jak jsou shiny ty šutry. Nevidím žádnou další oběť.
Já už mám pár se vyjde. Pak budeme muset někde najít ještě další. Je. Já jsem to hodil, Badu. Já jsem dobrý. No, usuší. Hey you, da, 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 da. Já jsem se, že to je mutant, no, to je Virginie u nás v baráku. Nice. Zamkne mít. Jsem ti ústej skvěl. Windows, start, ACTíme. Straty. Co tady katapulty? To nevím. Čekaj, ale možná... Tyhle, kolik jich něco unesu 4? Já nesu 4 šutry najednou. Jo. Asi je poloviční. Hey Možná už you, nepůjde. da, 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 da. Jo, ještě nějaký okna jsem si chtěl udělat taky, hej. Tak Advoka je taky pen na piču. Když dám tohle sem, můžu tady to teda odstranit. Ale Co? přišel jsem na to. Proč mi nejde? Na co jsi přišel? Na to, jak se zbavit těch hnusných sloupů uprostřed. Anyway. Dá se to? Hej. Ano, teď to tady dělám. Ok, hned se podívám. No to bude, vypadá mnohem líp tady. No, jako určitě, protože ty... To. Stejsky už na to přišel. Jo, myslíš ty postraní, ty lomený? Ano. Ok, to mi hned ukážeš, jak se to dělá. Yes sir. Do píči, to je geniální, proč mě to nenapadlo. Já jsem to u něj viděl, ale mě nenapadlo. Já jsem se ani nekoukal, jestli tam má ty velký nebo ukáž. Jak je Můj to tady bože. prostornější. A to ti stačí tyhle ty poloviční? Ano, já rozsekneš log na půl a boom. Wow! Co děláš? Já jsem vynalezl teleportování. Takže můžu dát potom ten prostřední do píči. Ano. Ten podpěrnej. To vypadá mnohem líp. To je geniální, holy shit, to se hodí. Virginie, proč jsi tak... proč si sedáš před dveře? Uhni. Prosím. No. Chvíli se asi zabavím. Virginie, prosím. Virginie. A ona se dělá ze mě šprýmy. Holy shit, tolik místa najednou. Kolik? Pojď dolů. Ano, počkej. Oh. Počkej.
Virginie. No, hej. Pojď, tak pojď se podívat, já nemůžu líst teď. Du. Wow, To. wow. O, ty máš skulamp? O, to je cool. Já je tam mám a mě tam právě že vadila. A ono se dá actually Cčkem No. vzít a můžeš ji dát jinam. Oh, jo, to s nějakýma malýma strukturama můžeš dělat. Jo, děkuju Virginie. Proč mě tady to hází na střechu? Já jsem teď byl taky na polovičně ve střeše. Ale mě vždycky z toho kvůli tomu ten blok zmizí. Ne! Já hádám, že ho tam já nepotřebuju. Fakt. Já jsem si oddělal střechu, ty vole. No ne. Já jdu opravit střechu. Jo, Virginie, bacha! Holka. Vole. To je nebezpečná. Tady vlastně nepotřebuju. Kurva, to je tak dobrá sunga. A teď mi to, počkej, můžu oddělat. A super, můžu je dát jinam. Kam dám světla? Baráku, teď. Pomoc. To jsi si chtěl taky udělat, ale to už má stejsky ten krb. Já nevím, co to jenom jako dekorace, nebo Hej. to něco dělá? To je jenom dekorace. By the way, tady je round table. Já to jsem viděl. To si udělám. Ne, proč mě to hází? Nahoru. To jsem nechtěl. Jak to funguje? O, teď je tady prostor. Okay. Já stisknutý dostavím zeď. Mhm. Už jsem si asi nevybral všechno. Dej mi 2 na zpátek.
Solaf? Já mám nějakou rudu, kámo. Jo, taky jsem od někaď vzal ten solo fight, nebo jak se to jmenuje. Hej, Solfight. Vůbec nevím, jako odkud to mám. Taky ne. Já mám nějaký masohodam sushi. Už se mi zkazil. Jo, něco tam ještě je. No, sedí. Kámo, to je tolik víc prostoru teď. To je bomba. Kurva, jak se používají ty lokalizátory? To je, no, asi půjdu lovit. OK. Potřebuji ještě 5 se těch hodí. kůží. Kámo, proč tam vidíš, kámo, toho Kelvina, jak tam leží? Ano. Kámo, to je... Já mu tam postavím nějaký hrob, jestli to půjde. Ne, to bych chtěl... Ne, vlastně já si chtěl ty... Já si stavím ten totem tam nahoře, už vím, co jsem dělal. Kurva, rychle, než mi uteče. Jo, Overlorde. Sorry, já jsem teď vůbec nevšiml chatu, já vůbec nevím, kdy jsi přišel. Sorry. Moc masa. Jsem jim mýval tady. Dobrý. Tak. Okay. Jo, to vypadá, to je teď útulný. Já si chtěl ty šutry. Ale jak si dělají voltočky? Bip. Kdyby byl šutr, kdybych byl, kdybych. Kurva, proč to tak daleko? Pojď sem, ty zmrde. Čel jsem ptáka. Názeš. To je zmrad, to přežil. Já si připadám jak ten cápek kamo z toho, z Open Season. To byl hrozný zvuk, já se tě omlouvám, brácho.
living on the beach might seem like a dream, we have struggles like everyone else. These are my friends. This is my life. And this is Dana Point, California. It's my life. Fridays at 9 on KXTV. Tady se respawnuje. Dobrý. Jo, Virginie, kam běžíme? Nebo ty štáky. Tak, ten se nedá vzít. Tři z 5, to je dobrý. Tady 4. vlastně. Takže, že ty domorodci neumějí jezdit, kámo, s těma. To není. Kony, nevím, kde seš, trable. Já myslím, že Kony se despawnul. To jsem nechtěl. Já nevím, jak jsem to udělal. Kde je? Už jedu. Hajzl, jeden. Kolik mám ještě kulek, ty vole? A ještě dost. Kaz... Že tam zůstávají ty? Dropl jsem... do píči, běžte. Teď jedu. To je smrt! Kulky jsou mega účinný. Tak co? Zjistil jsem, že kulky jsou mega účinný. To dává smysl. Bylo jich tady, ty vole, asi 8, všechny jsem je zastřelil. American style. A potřebuju lepky právě. Máš styky? Já myslím, že ne, já jsem bez styku, myslím. OK. By the way, kámo. Ano.
Já si připadám, kámo, jako úplně ten cápek, kámo, z té, vole, z lovecké sezóny. Kámo, já vždycky vidím nějakýho jele na vole a já to hned, kámo, tam na něj otočím a přejedu ho. OK, plá. Oni zničili Ne, oni zničili židli. A jeden se dostal dovnitř a já jsem se nekoukal, jestli tam něco zničil. Bacha! Do píče. To ohně s ním. Jo, zničili tady log storage. Koní se dovnitř, tam je něco zničenýho. Vevnitř to vypadá v pohodě, ale radši tady budu bouchat hamrem. OK, musíme si do těch oken udělat okenice. Jak se... Oni umějí skákat skrz to. Hmm. Tady chybí střecha. No já jsem se snažil udělat schody, ale nevím, jestli to jde uvnitř. To by bylo super, kámo. Mít schody. Právě. Já se na to snažím přijít, ale nějak mi to nejde. Au. Hmm. Mám znovu 16 kostí. Možná to musí být uprostřed. Okay. Okay, budu muset jít nějaký domorodce nalovit, že mi budou chybět 2 lepky. OK. Takhle to nejde. No. Můj bože, Bambi, já ho vidím. Amo! Já si hledám tutoriál na stéry. Utranit ty lepky z toho vozejku. To by možná teoreticky šlo, ale to bych si zničil své Porsche. How to make stairs. Uh, Jak to udělat? Můžu nahoru, když nechci nahoru. Já jsem to jít v Musím sobě. mít... Split takhle. Tak, už poslední 2. Tu mám nějakou žízeň? Kurva. Ok, jdu najít nějaký potůček. Mělo být. Já se kouknu na tutoriál. Pak asi... No, asi budu nalovit nějaký kopat. No to je zmrzlý. What the fuck? Na co se to kurva kouká? O. Žobu.
Špatná zpráva. No, konec tady není. Jaká je špatná zpráva? No, všechny vody jsou za to zamržený, takže se dostaneme k vodě. Jo. Ano. Já se koukám na tutoriál, jak udělat stéry vedle zdi. OK. Co jsi zjistil? Já jdu lovit. Jo, už jenom 3? A počkej, on má něco, několik v sobě, ne ještě? Kam se dávali štít? Kde štít? 3 ze 3. Půjde. Jde se lovit. Kvalitní čistá voda vedle baráku nepotřebný, když máme energiťáky. Jak je ponesu domů, by the way? Já jsem koupil. Do piči. Tak. Kde jsou všichni bozové? Oh, let's go. Lagy. Tady děláš co, kamaráde? Jdem domů. Já myslím, že tě nedám do vozíku, ale... Tak tady zůstáváš. Although living on the beach might seem like a dream, we have struggles like everyone Living else. on the beach? These are my friends. This is my life. And this is Dana Point, California. Fridays at 9 on KXTV. Tak mě zajímá, co jsem to vůbec postavil. Tak bych mohl jít na pláž a šli pro nějaký krunýře. Virginia. Wow, tady je tma. Sorry za ten bordel. A já mám dostavěno. Co to je? Dáte něco? Ne. Jo. Vůbec nevím, k čemu to je. Díky Virginie za ten support. Teď to potřebuji. Je to nějaký kokot, úplně vydechaný. Jo. Tak pojď, nemůžeš nám něco, debile. Opoď se. Já jsem na hit, by the way. Jsem ty střevině. Za ním. Nevidím. Oh, No ten je gán, to nenajdem. máme šípy v sobě. Ok, to je creepy. Dobrý. On by dělal jenom jeden šíp na zpátek, bozo.
Vezmi ho. Ještě, že Kelvin tak svítí, kámo. A náš barák no. taky docela svítí. Jo, potřebuje to ale víc torček. By the way, když nebudeš používat tu light, No. zapalovač nebo tu, tak tvoje oči si actually zvyknou, kámo, na tmu a vidíš líp. Zajímavé. Jsem zjistil. Jdem spát. OK. A myslím, že když takhle spíme vevnitř, tak se nemusíme bát o ty. Přepadovky. Hej. A musím dát do těch oken okenice, ať nám sem neskáču jak čunáci. No, já okna nemám do časovce. Jo. Prdele. Jsem nechtěl. A už by fr, kámo, mohlo být jaro. To asi ještě dlouho nebude. Ok, já potřebuji ještě ulovit nějaký další kokoty, takže jdu lovit. Pokud něco uvidím tady v tom taky. Že už by actually šlo jaro. O! O můj bože, Kony! Kony! Ano? Jaro je tady! Jo? Ano, les už je čistý. V lese už není A jo? sníh. Už se můžeš napít z toho, z vody. Oh, Co se hejbeš, ty čuráku? Konečně něco uvidím taky, ty vole. OK, got it. A další losos, díky Virginii. Losos? To je druhá syrová ryba, kterou mi přinesla. Bambi, vidím Bambiho. No a něj. Let's go, Jaro! Fucking way. Kony, Ano? kde seš? Třeba to nejde. Jo, nahoře. Jo, Bonjour, jumpscare! Oh, Wow! Bonjour na tebe! Nech mě bejt. Bonjour na tebe! To už mám. Okay, to je příjemný. Hej. Vidím druhýho. To je smrt. Vždycky utíkají ve straight line, kde je? Chce planiny. Tady nikdy nikdo není. Ten judgmental pohled těch hlav je hrozný, je to funny.
A dáme mýval další. Tak se prostě... Kde jsou? Byl králík? Ve velku jsem ještě neulovil. A musím si udělat ty trofej kokotiny. Ať si můžu jak vysvětlit. Myslím, že ty jsme už projeli. Jo, vypadá to. Možná. To je super songa. Hey you. Králík. Králíka jsem si, že taky ještě neulovil. Hey you. Já si počkám, až tady objeví nějaký další. Oba. Co to bylo za zvuk? OK. Už mi začíná hrabat. To je mužka nějaká. Tony, Ano. pojď sem. Ona sedí v kakčer. Jdu. Cože? Pojď sem, dělej. Ona sedí v kakčer, kámo. Wow. Ty to jde. OK, tak asi chce nějakou akci vidět. Na to může něco skočit. OK, bro. Malá střecha. Tak. Takže, Virginie. Chodíš sem často? Asi ne. A. Wow. Máš nějaký skuly ještě? Ona nedokáže otevřít zamčený dveře. Pojď za mnou. Ona mi ukazovala, jdu za ní. Máš ono. Nebo že mám odemknout? A cože nemám? Ještě lepky. Ne. Jo. Ještě nejsem použil na svůj monument. OK. Já nevím, jestli mě někam vede nebo ne. Nějaký světla. Uvidíš. Já myslím, že asi ne. Kurva, jak se dělá to? Já když tak zajedu k tomu, ke koustu, No. pro Ty želvy. trtlišely. To se hodí. Hej. Hej, Bye. you. Kdy ta cesta by mě tam actually měla zavést? Já se jdu udělat ty trofeje, já se na to zase... No, jak je nádherný, když tady není sníh. Jo, tady to vede do té roklinky. Wow. Au.
Au! Já bych asi měl jít na tu cestu, než tady přijdu o to. Ne? Tak, kde se spawnujou, že? Minule nám to trvalo docela dlouho, než jsme nějaký našli. Zase vezmu to. Bude rychlejší. A je že ta pláž by mě měla dostat i docela daleko, takže určitě nějaký najdem. Takže to bylo hlad. Ale suspicious. Fizzy energy drink now in 3 new flavors: thermal grape. 3 nový příchutě? Ain't no way. Blast off with Fizzy. Jo, a tady nic není. Kde jsou všechny želvy? Já myslím, že 3 se mi stejně nevedou do inventáře. Ale to že je zkrátka k nám. Well. Možná se jenom... Jo, já myslím, že 2. Nejmíň. Když jsme šli poprvé na želvy, tak jsme našli 2 a já jsem měl 2 u sebe. Takže vím, že 2 nejmíň. Kaják. Dalekohle. Oh. To nefunguje na poslední tlačítko. Wow. Wow. Tam je další. To se hodí s velkou random distance. Baterky se vždycky udělají a pryskyřice, OK.
Okay, vypadá, že hlavní item byl ten dalekohled, got it. Ok, já jdem hledat další runýře. Ah! Jo. Hey you. To je taková God tier songa. Máme nějaká velká pláž, vidím na mapě. Hey you. Okay. Já musím si dávat bacha, protože jsem nahý. Tady nic není, jo, to mi neříká. Tady fakt nic není. Ani želvy. Hmm. Okay. A ty želvy mi přijdou jako o hodně víc rare, jak v jedničce. Ty byly všude? A tady tyhle fakt už skoro nejsou. Hey yo! Boom, druhý krunýř. Tak zjistíme, jestli můžeme mít i... Oh. Jak začal couvat, Ty. Heliko. My jsme na začátku. Jako... Já myslím, že ta helikoptéra dělá stejně úplnýho. Tam mě někde slyším, ale nevím. Protože i když jakoby máme světlici a tak prostě stejně si nás nevšimnou. Já nebudu zabíjet, protože já myslím, že 3 je limit. Kde jsou vůbec, tebe někde tam. Já tak nenávidím ten skurvený inventář. Tady, 3. Fakt nenávidím, co udělali s tím inventářem. Uj. Někde se tady otočíme. Nebo, když už jsem tady, já se ještě podívám tady na začátku. Tady je ta ztroskotaná ta helikoptéra. To by chtělo scuba diving set. Tak je tady ta kejvka právě. Ne na začátku, kterou jsme neprojeli. Tak, nevěnovali jsme tady něco. Já myslím, že u těch nic nebylo. Já myslím, že jsme se možná měli podívat aspoň do těch.
Ty šmoly. Já se budu bát ale o samotě. Já chci jenom nakouknout. Zábavný. To jako... Tady bude možná scuba diving. Pavku, aby se... Takže to vypadá, že tady je jiná zlá společnost, jak z jedničky. Ok, počkáme na... Myslel ten baťuchy v té jedničce? Já myslím, že v té jedničce to nebylo tak hrozný. A jak tam bylo něco schovaného za jinýma věcma, ale tohle, že to nemáš ničeho najednou před sebou, je ultra ono. Právě to je takový ultra bullshit, že ty otevřeš ten inventář, tady to není inventář, a prostě hledáš nějakou stračku a pak zjistíš, že to je někde až úplně tady dole. Jo, jako třeba armory jsou schovaný až tady vzadu, společně s těma kokotinama. Prostě sračka, hej. Počkej, bunkr. Naruhodo. OK. Až budeme hrát příští týden. No co, příští týden už je tam. Nejspíš ve čtvrtek s tím. Se s kým zase, až sem dorazí, tak určitě vezmeme ten druhý. Já myslím, že vezmeme tam tu cestu. Bude nejlepší. Zabavný bunkr. To bude jak ten food and dining, ten bunkr. Takže jo, a ono tam bylo, myslím, že ten leták, že oni tady stavili nějaký luxusní bunkry. Oh. Nazdar, pánové. Takže těch bunkrů tady bude víc. Teď jenom záleží, jestli budeme potřebovat kartu teda nebo ne. Už není zima, už jsem si dal bacha na jezera. To je jasný. Máš hlad? Jo, mám hlad. Jo, já to vezmu touhletou cestou. Ještě, že mám svýho offroad jeepa. Wow! Já tady by se to potřebovali vzít trošku. Rácho! Kdyby to tak nedriftovalo, bylo by to trošku lepší pohled. Majde před náma je Virginie. Pacháti nepřejedu. Bro, to byl malý šutřík jenom. Hejo, nesu zajímavý zprávy. Jo.
Ano. Byl jsem až tam, kde jsme se spawnuli poprvé, jak je ta helikoptera, ne? No. A já jsem si všiml, že tam je hned vedle toho je kejvka, kámo, jakože velká kejvka označená na mapě. Ok. Tak jsem si řekl, OK, aspoň tam nakouknu. A hned jsem kam nakouknul, byl tam počítač. A v tom počítači, Počítač. ano, No. a v tom počítači, kámo, byly napsané souřadnice do Entertainment bunkru. Ok. Víš, že jsme našli ten Food and Dining bunker. Ano. Ano, tak to bude něco takového. Takže mám souřadnice. A Aha. ještě to tam dál pokračoval a byla tam taková bomba, takže možná tam bude scuba diving. Ok. Takže až přijde stejsky, tak to můžeme projet. Dobře, to zní super. Ok. Já můžu konečně dodělat. Ale to je rampa nahoru. Nice. Ne, tamhle to. Kony, ještě jednu rampu. Jo. Já jdu mezi tím ještě vnitřkem. Počkej, vlastně to se... potřebuji- Au! Ano. Ne, dobrý, já jsem kokot. Můžeš barvě uníst až 3 krunýře. Kony! Ano? Pomoc! Ty jsi zemřel? Ty jsi to neviděl? Ne? OK. Pak. Zvedni mě. Pojď, zůstaň tady dole. Pojď sem, Ok. pojď tady k vozejku a koukej se, jo? Koukám se. Nebudeš věřit svým očím. Asi nebudu. Vidíš mě? Vidíš mě? Vidím tě. Čum. Ano. Ty to Aaaa! No. Tak toto dělá. Ano, proto je to Máme dobrý na Máme ten. návštěvu. Dvě děti, dvě červené děti. Bum, jedno down. What the fuck, on naráží hlavou kámo do toho. Ano. Je po něm? Pozor za tebou. Shit. Mám tě. Ne. To je ničej. Headshot. Kopím. Já jsem ten Lancer. Nice. Bum. Krása. Oni... do píče, tady další, běžte do prdele. Kámo, já jsem actual Lancer, what the. My jsme se sejmuli navzájem. Joj. OK. Ok, tak jdeme znova. Zmrdí skurvený. Ještě, že je ten kemp tolikrát vymlácený, že se tady už nespawnují. Mince. Oh shit. Oni tak bejtěj. Je po mně. Jo. Proč nemáte ozbrojenou Virginii? Protože já chci střílet. Tak znova. Nesmí se snipne, vole. Okay, no už je na hovno. Jsem down. Beru si věci. Teď mě snipne, vole. Ne, snipne. Nice. Mám tě. Jdu si pro věci. Fuck you.
můžeme jít domů. Jo, to seš ty, Virginie, už jsem tě chtěl mlátit. Jdeme. Už to chci dostavět. Asi začnu stavět nějaký trapky kolem toho baráku. Hej. To by možná chtělo. Další? No oni se respawnuli, když je... What What the? the fuck? To je nějaký nový typ? To je nějaká divná, to je nějaká velká kam Amazonka, what the fuck? Big Mama. Nice. Ej jo, ale ok. Rozbil dveře. Nemůžu. Oj, nemůžu si celkově. Jo, protože no, to je ta velká. Jo, ani ty děti nemůžeš vzít, totiž ty obrovské. Jo, to jsou otrovní čuráci. Ok, no tak musím udělat nový dveře. Kdy mám poštěpy, co jsem tady ještě? Okay, můžeme plantovat věci, co se nejvíc hodí. Ty vole, tady se nedají dělat ty totemy, co v jedničce, co? Nějak to jde, ale myslím, že to je v tom základním tutoriálu. Myslím. Jo, je tady nějaký totemy. Vybrat vůbec? Ale taky nemůžu. A nejsou tady tak velký, jak byly v jedničce, vlastně zatím. Ok, tak jdeme podpálit ohýnek. Ok, tak to je hustý. Plápolej. Jo, dobrý, hoří. Mám nějaký maso? Jo, mám maso. Ok, co jsem to dělal tamhle? Tady je. Jsem věděl, že jsem tě viděl. Ok. Jo, Ok. aha. Ty jsi to prostě dovnitř. Já jsem přesunul všechny ohně. To je chytrý. Jo, já si potřebuji ještě jednu tu kůži do píči. Barve, jak dlouho chceš ještě dneska hrát? No říkal jsem 2 hoďky, Ano. potom dáme ten rice, Ano, tak jestli chceš, ano. můžeme switchnout. Já bych switchnul a pokračoval bych se Stackem už potom. Počkej! Ok. Vidím Mamiho. Oh. It's open season, baby! Holy fuck, ten uletěl. Hey, you. Hey, you. OK, mám hotový casting couch. To potřebuju, ok, už to chápu. Kurva, tady mám tmu, ale.
Ok, tak až budeš ready, tak můžeme. Já tady jenom dostavím tu rampu. Co ty, kde byly ty trofy? A to bych na to musel vidět. Tady ještě. Jde. Ok, rampa je hotová. Okay. Ok, tak asi můžem. Počkej ještě Ještě chvilku. uložím. Já počkej ještě. Dám tady do... Stavím dveře. Já opravím dveře. Ty tam mi říkají, že už tady nemám ani jeden log. Oh, ne. Nice. Ok, já jsem ready. Ok, Zamku to? dveře jsou opravený. Já si to uložím ještě. Ok. Ok, uloženo. Ještě. No. Boom. Tada. Jo, to je nice. Ok, tak můžem. Let's go. Bye bye. Bye bye. Right. Jo, tady dnešní kratší stream končí. Budeme pokračovat nejspíš ve čtvrtek. S dalším Let's go. Forestem. OK. Tak jo, čete. Končíme, uvidíme se ve čtvrtek, slyšel jsem se na místě u dalšího Forestu. Takže příjemný zbytek včera a tak čus.